nevím, jestli mi rozumíte. Jestli mi rozumíte, tak budu rád, jestli ne, tak mě to mrzí. Já nevím, jak bych to řekl. No. Měl jsem taký plán, že přetlumáči pesenky tak na, tak na surovo, žebyste rozuměli text. Mám naději, že rozumíte trošičku po česku. Jeśli jednak nie rozumiesz, to bardzo szkoda, bo nie wyszło z tym tłumaczeniem tekstu. Także, rozumiemy, to najważniejsze rozumiemy. Przepraszam.